Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme pondělí a já jsem tady znova. Po včerejšku, když jsme měli čtení. Dnes je to, jak víte jistě, nad dopisy posluchačů. Dneska jsem se dočetl smutnou zprávu. Zemřel Jean-Paul Belmondo. Já jsem nikdy nepatřil nějakým filmovým divákům, že bych se klepal na nové filmy a chodil často do kina. Nicméně na filmy s Belmondem jsem se snažil jít a pak, když jsem měl čas a dávali je v televizi, tak jsem se na ně díval. Protože Belmondo pro mě znamenal symbol svobodné, veselé Francie. Stejně tak jako Alain Delon. A oba dva tito pánové, jak Jean-Paul Belmondo, tak i Alain Delon byli velmi, ale velmi zklamaní z cesty, kam se řídí Francie. Jean-Paul Belmondo řekl, že to už není ta Francie, kterou miloval. A Alain Delon opakovaně prohlašuje, že nejenom Francie, ale celý svět se mění na místo, kde se nedá žít. Oni to tam mají v plný parádě. Já jsem byl ve Francii v roce 2014. Jsme tam byli, protože jsme se tam šli podívat na galerie a na do Louvru samozřejmě. A chodili jsme po těch galeriích. Tehdy ještě nebyli na těch památných turisticky atraktivních místech. Tam nebyli žádní, řekl bych, migranti. Ale my jsme byli v hotelku na kraji Montmartru, tam, kde se Montmartre stýká s další čtvrtí, už takovou tou průmyslovější. A tam už jich bylo plno těch černých. Jenomže tam v tom okolí Louvru, okolí Oranžerie, okolí další galerie, tak tam nebyli. Dneska už tam jsou taky. A já jsem tehdy v roce 2014, když jsme ještě neměli ani ponětí o tom, že nás bude čekat šílená vlna migrace, napsal do novin článek Paříž zčernala. Napsal jsem to proto, že jsme se byli podívat nejenom na těch turisticky atraktivních místech, ale šli jsme se podívat taky na život té Paříži. A tam už jsme dokonce v jednom tom parku, já nevím, Park Princu, nebo jak se to jmenovalo, tak tam už jsme se odtamtud museli pakovat rychle, protože jakmile jsme se tam objevili, tak se kolem nás sesypalo hejno černých a nabízeli nám nějaký takový sarapatičky a cechtle za stříšilený peníze. A když jsme to nechtěli, začali být agresivní. Naštěstí se tam objevil tenkrát četník, takže jsme se na něj zavolali a vyšli jsme ven. To byl ten důvod, proč jsem to napsal. Za rok na to, v roce 2015, jsme byli v Amsterdamu. A tam jsem, a chodili jsme zase po těch muzeích, po těch galeriích. Hlavně jsme tam měli kvůli galerii Vincenta van Gogha, kterého já považuji za nejúžasnějšího malíře všech dob. Mi se strašně líbí. Je to něco úžasného. A tam jsme dokázali nad tím jeho slavným, ale poněkud malým obrazem, na to jsem byl překvapen. Tam jsme seděli se ženou asi čtvrt hodiny, tam byla lavička u toho, asi čtvrt hodiny a nemohl jsem se od toho obrazu Havranů nad zrajícím polem s cipřiši vzadu utrhnout. Jednoduché tahy, geniální myšlenka. A tam jsem tehdy, a chodili jsme tam také potom v středu města, potom v těch historických oblastech, a tam jsem zase napsal Poslední svobodné město. Bylo to v roce 2015. To už v Německu začínali jezdit migranti do Řecka. Tehdy v Amsterdamu ještě nebyli.
A navíc možná byli v těch okolních čtvrtích, ale v tom středu, starobylém středu města a u těch kanálů, u těch rechtů, tam nebyli. A teď si představte, co se nám tam stalo. Já jsem za celou tu dobu, co jsme tam byli, tak jsem v tom středu města viděl jednoho jediného policajta, který tam ještě projížděl na motorce. Jinak jsem tam neviděl policajta. A neviděl jsem tam ani světelné přechody. Jeden jediný tam byl u toho velkého hotelu. Jinak se chodilo, a teď ještě musím říct jeden zážitek, abych, proč jsem psal, že to, je jedný, že to bylo tehdy poslední svobodné město. Byli jsme na jedné straně takové široké třídy s tramvajemi, jak se to jmenovalo, nevím, byla to jedna z hlavních tříd v tom starém městě, v tom středu města. A my jsme se tam byli podívat na muzeu drahokamů, briliantu. A hned potom jsme přecházeli, protože jsme měli koupený lístky, časové lístky, právě do toho muzea Vincenta van Gogha s jeho galerií. A to bylo na druhé straně silnice. Tak jsme se tam z toho muzea diamantů, nebo drahých kamenů, jsme šli na kraj té silnice. Znova říkám, přechody vůbec žádný nebyly. No a čekali jsme, až budeme moc přejít. No a jela zrovna tramvaj. A vedle ní, kousek vzadu, ještě asi 3 nebo 4 auta. A my jsme tam stáli 2. Sonja a já. A najednou ta tramvaj zastavila. Zacinkala. Ten řidič, byl to bílý Holanďan, se smál od ucha k uchu a ukazoval, abychom šli. Já ukazoval na ty auta, co tam přijížděli. A ty auta, když viděli, že zastavila ta tramvaj a pouští 2 chodce, tak zastavili taky. Ale nejenom v jednom pruhu. V obou pruzích. Takže my jsme normálně přešli. My 2, nikdo jiný tam nebyl. A přesto nás pustili. A pak mě tam zaujala ještě jedna věc. A to byli naprosto svobodní lidé, jezdící na motorkách, bez helmy, prostovlasí, vítr jim čechral vlasy, nádherný pocit. Kdo jezdil na motorce bez helmy, z těch starších, tak to zná. Krásný, nádherný pocit svobody. Jezdili tam tisíce a tisíce cyklistů. Nebyl tam žádný problém. Ti cyklisté jezdili bez helmy. Měli tam ty ženy, tam měli na těch kolech vepředu takové košíky a v tom seděli děti. Nikdo nikomu nic nevyčítal. Žádný povinný helmy, nic. A ti cyklisté taky pouštěli. Já jsem byl tehdy v roce 2015 z toho Amsterdamu naprosto nadšený. A pak jsem se dočítal, co se tam děje. Pravda je, že když my jsme bydleli v hotelu, který byl za městem takového jezera, nádherného jezera, a když jsme tam jezdili autobusem, protože v tom středu města jsme si sedli do autobusu, který nás vyhodil v podstatě před hotelem, tak už jsme tam viděli, já jsem to odhadoval na Afgánce, už tam byla jedna rodina. Muž, žena, která měla ten nikáb a asi 6 dětí. S báglema, s taškama. A pak, když jsme ze Schiphollu, to je letiště v Amsterdamu, odletali, tak už jsme tam viděli vojáky, pozuby ozbrojené v neprůstřelných vestách, se psy. A zažili jsme tam i razii v metru na Araby, kteří tam prodávali drogy. To jsme tam zažili na vlastní kůži. Vlastně to nebylo v Holandsku, to bylo ve Francii v Paříži. Takže když jsem potom četl, co se tam s těmi migranty děje, tak mě to bylo líto. Jak z té Paříže nádherné, tak z nádherného Amsterdamu. Tak to jsem odbočil, vrátím se teď Belmondovi. Kromě Belmonda jsem si velice rád díval na filmy s Alainem Delonem, protože to byl zase jiný herecký typ, ale taky byl představitel takové té krásné, svobodné Francie. A ještě jsem měl jednoho oblíbeného herce, který bohužel brzo zemřel, a to byl ze Spojených států Steve McQueen. Takže tyhle ty 3 jsem si vždycky nechtěl nechat ujít. A tak mi bylo líto, že jeden z představitelů té krásné, svobodné, veselé Francie
Jean-Paul Belmondo se nazývá ze zhora. Takže mi promiňte tuto vzpomínku, protože já jsem vždycky smutný, když odejde někdo, koho si vážím. Tak a teď se dostávám k další věci. Neustále mi chodí maily od vás, od našich posluchačů, a možná to ani nejsou posluchači, ale jsou to, já nevím, strašná spousta mailů mi chodí, proč se nespojí ta SPD s Trikolorou a s Volným blokem. Můžeme to tady říkat do nekonečna. Trikoloru založil Václav Klaus mladší a tvrdil tehdy veřejně, že si nedokáže představit, že bychom nebyli členy Evropské unie a NATO. To za prvé. Za druhé, že je zásadně proti referendu, že je zásadně proti přímé volbě prezidenta, že by to vrátil zpátky na parlament, teda sněmovnu a senát. A v této rétorice pokračuje i Trikolora dodnes. V podstatě s jediným jediným rozdílem, a to, že si zjistili, že pokud budou trvat na našem členství v Evropské unii, která nás pomalu vraždí a zabíjí, takže by si moc nepomohli. Tak to změnili. A já jim stejně nevěřím. Navíc Trikolora nemá šanci se tam zatím dostat. O Volném bloku nemá smysl hovořit. Jak ti lidé můžou chtít na Tomio Okamurovi, aby se spojoval s člověkem, který se dostal do sněmovny přes jeho jméno, přes jeho záda, a potom, když mu nebylo vyhověno a nebyl na prvním místě evropské kandidátky do Evropského parlamentu, protože jde jen a jen po prachách, tak chtěl po vzoru Marka Černocha rozbít SPD. Nepodařilo se mu to. Tak odešel. A s tím člověkem se má spojovat. SPD. A druhá věc. Vy všichni, prosím vás, uvědomte si, vy, kteří chcete volit Volný blok, vůbec nevolíte stranu nebo hnutí, které by mělo šanci se dostat do sněmovny. Já jsem se mýlil. Já jsem tvrdil před nějakým časem, že Volný blok nebude mít ani 1,5%, aby dostal státní příspěvek 8,9 milionů korun za těch 1,5%. A teď jsem se dokonce dověděl, že, nebo dočetl, že ty agentury některé jim dávají Volnému bloku 2%. A to je přesně účel vzniku tohoto spolku. Prosím vás, musíte si uvědomit, že kdo zatím stojí. Stojí zatím paní Jana Wolfová, která už několikrát uspěla, že dostala státní příspěvek, z kterého si bohatě žila. A teď to je totéž. Chtějí jenom ten příspěvek. Oni, kdyby se náhodou dostali do té sněmovny, tak ani nebudou vědět, co tam mají dělat, protože by se s nimi nikdo, ale vůbec nikdo nebavil. Mají nulový koaliční potenciál. A oni se tam nedostanou, protože podle všech regulí a pravidel za poslední měsíc, a dneska máme 6., to znamená 8., 9. října, to je skoro za měsíc, budou volby, tak za měsíc nikdy ze 2% se 5% neudělá. A takže paní Wolfová s panem Volným a paní Bobošikovou si rozdělejí mezi sebe peníze. Paní Bobošiková a paní Wolfová to znají. Už se jim to povedlo se suverenitou. Tehdy u toho byl pan ještě Petr Hanik. A každá z těch tam si vydělala legálně a legitimně, protože měli 4, asi 87% tehdy, po 13 milionech korun. To už je docela dobrý za půl roku snahy. Dobrý vejvar, co? Jsou lidi, kteří nevidějí 13 milionů korun, včetně mě, ani za celý život. Oni to viděli za půl roku. A teď se tam paní Bobošíková nadspala právě u té vidiny vydělání dalších peněz. Ale teď hovořím ke všem posluchačům, kteří chtějí volit Volný blok. Dejte mi potom vědět, prosím pěkně,
po volbách, jestli Volný blok opravdu dostane 2% a vydělá nějaký ty miliony ze státního rozpočtu za počet hlasů, což je legitimní a legální. Dejte mi prosím vědět, jestli vám, kteří jste je volili a kteří jste za své vlastní peníze jezdili na jejich mítingy a já nevím, nějaké demonstrace a vy, kteří jste to jezdili za své vlastní peníze a ze svých vlastních peněz jste těm vůdčím osobnostem vydělali ty peníze, dejte mi vědět, kolik dají vám. Nedají vám ani halíř, protože to je podnikatelský projekt. A největší podle mého názoru neštěstí je, že seberou hlasy lidí, kteří nedokážou číst mezi řádky, kteří uvěří na plané vyřvávání, že by něco mohli změnit. Oni nechtějí ani změnit nic. Oni chtějí jednu věc. Peníze. A díky vám, kdo je budete volit, je dostanou. A vy spláčete nad výdělkem a přesně vaše hlasy budou rozděleny i Pirátům, ODS, Babišovi, Stanu. Všem těmto stranám, včetně SPD. A to si musíte uvědomit, že tím, že budete volit Volný blok anebo další podobné strany, i když si říkají vlastenecké, volíte de facto Piráty. A ano. Pak jste měli, ještě psali, co říkám na to, že paní Soňa Peková chce kandidovat za hnutí Švýcarská demokracie. Já si paní Soni Pekové nesmírně vážím. Je to opravdu, a sledují její práci a sledují i ze zahraniční, v zahraničním tisku, přes známé a kamarády i ohlasy na její názory v lékařských zahraničních časopisech. Nejenom, že paní Soku Pekovou, američtí lékaři, kanadští lékaři, ale i japonští, jak to bylo nedávno, jsem se dozvěděl, že a četl překladu samozřejmě, že i japonští lékaři si velmi váží paní Soni Pekové s tím, že ji považují za jednoho z největších odborníků na koronaviry. Jenom ty naši, a já teďka řeknu sektáři covidu, kteří nejsou lékaři, nejsou virologové, oni mají spoustu jiných profesí, ale dovolí si nazývat tuto vědkyni světového významu pejorativními nadávkami a urážet jí s tím, že říká pravdu. Vysmívají se jí, že v loni řekla, že do Vánoc ten kmen koronaviru tady nebude. A on tady opravdu nebyl, protože ten kmen sem přišel jiný, úplně jiný kmen. A takže měla pravdu. A oni si z toho dělají šouvky. Já jsem nešťastný z toho, že i mezi mými přáteli a skutečně dobrými přáteli jsou lidé, kteří jsou svědci covidovi. Ono to totiž s těmi svědky Jehovovi má velmi blízko. Oni věří všemocnost vakcíny. Prosím vás, tato vakcína není vakcínou. Tato vakcína vůbec nezaručí nic. Podívejme se na Izrael. Izrael se dával jako příklad státu s jednou z největším procentem proočkovaného národa, kde se ze odmítali nechat očkovat Pfizerem a Modernou a já nevím, AstraZenecou a těmi všemi jinými vakcínami, kromě Sputniku, protože ten tam snad taky byl. A jenom ortodoxní židové, to jsou ti, kteří tam chodí s těmi klobouky a s těma nakroucenýma pejzama, kterým to zakazuje kabala nebo zakazuje jim to náboženství. A ti se teda odmítali očkovat. A dneska jsem četl projev premiéra, on se jmenuje Bitengi nebo tak nějak, byl to Netanyahu, ten už tam není, teď je tam jiný, protože Izrael má velký průšvih.
rozjela se jim tam další veliká vlna COVID-19 a premiér Izraele prohlásil, že paradoxně nejvíce ohroženou skupinou lidí jsou lidé oočkovaní Pfizerem dvěma dávkami. Je tam velké procento lidí, kteří jsou ve velmi vážném stavu v nemocnicích a mají dvě dávky Pfizeru. Ku podivu ti, kteří se odmítli očkovat, tak ti v této statistice nefigurují, protože tady z toho jasně vyplývá, že nejvíce nakažliví a roznášející tu nákazu jsou právě ti, kteří jsou oočkovaní dvěma dávkami vakcíny Pfizer. A co říkal premiér Izraele? Je nutno očkovat třetí dávkou a nevylučujeme čtvrtou dávku, to říkal prezident ve svém televizním a rozhlasovém projevu. Premiér Izraele. A já k tomu dodávám? No a za čas to bude 8., 27. A další dávka těch jedů, protože ta mRNA vakcína nic jiného není. A tady jasně vidíme, že ty konspirační teorie vůbec konspiračními teoriemi nebyly, ale byl to holý a fakt ověřený vědci, světovými vědci, kteří v podstatě tvrdili, že ty Pfizer a tyhle ty vakcíny, že ničemu nepomohou, naopak, že ti lidé budou náchylnější. V té zprávě Izraele se hovoří o tom, že lidé, kteří jsou oočkovaní dvěma dávkami Pfizeru, mají 6x až 13x větší šanci onemocnět covidem než lidé neočkovaní. A navíc, pokud ti lidé tu první vlnu covidu překonali, tak se jim udělali přirozenou cestou protilátky, ale oni mají ještě takzvané buněčné protilátky, které jsou skryté, které na těch testech v těch nejsou vidět, ale jakmile by se tam ten vir dostal do těla, okamžitě ty buňky začnou produkovat ty své protilátky a ten virus zkrátka zničí. Takže já nejsem lékař, takže nebudu podobně jako lidé, kteří, to mě fascinuje, matematik a ekonom, a on si dovoluje zesměšňovat viroložku, lékařku nebo učitelka. No, to jsou svědci covidovi. Je mi to líto, že znovu říkám, že jsou mezi nimi i mý přátelé. Takže to byla věc, kterou jsem podvažoval za nutnou říct, protože teďka vidíme to šílenství s těmi dětmi v těch školách. To už je opravdu nacistická nebo fašistická segregace. Protože ty děti, které se nechají oočkovat, nebo rodiče je nechají oočkovat, ty se netestujou. A právě z toho Izraele víme, že oni to roznášejí. A já nevím, jestli je to hloupost těch lékařů, anebo úmysl. Každopádně je celkem naprosto jasné, že očkování covidu nezabrání. Paní doktorka Peková řekla, že ten virus Delta, který tady teďka je, takže se projeví rýmou, nudlí. No, uvidíme. Já jsem dostal taky ještě jeden mail tady, který já vám ho přečtu, protože mi pan posluchač Tomáš napsal právě do tohoto pořadu. Já ho přečtu. Dobrý den, předem bych chtěl opět poděkovat za vaše pořady a hlavně i za archív. Posloucháme s maminkou každé odpoledne. Večer napřímo už mám vypnutý počítač, tak vždy jen z archívu. Teď jsem dočetl knihu Toma Clancyho Duhová šestka.
je vytvořena mezinárodní, v té knize se píše, že je vytvořena mezinárodní protiteroristická jednotka, jejímž hlavním protivníkem je bohatá americká farmaceutická firma, která má za cíl zlikvidovat lidstvo celé planety, kromě pár tisíc vyvolených. Ta farmaceutická firma vyrobí z eboli ještě víc smrtící virus. Plán je rozšířit jej, ten virus, na olympijských hrách v Sydney při závěrečném ceremoniálu z ochlažovacího vzduchu, kde se místo vody bude aplikovat tento virus. Lidé se rozjedou zpátky do svých států a tím se virus rozšíří do celého světa. Jak umře pár milionů nakažených, tato firma oznámí, že mají experimentální pokusnou vakcínu a kdo si ji nechá píchnout, bude chráněný, ale ve skutečnosti díky ní přežije maximálně pár měsíců. Až z toho mrazí, když jsem to četl, jako kdyby někdo použil tuto knihu k návodu na COVID. Vyšla kolem roku 2000 a samozřejmě už nelze koupit. Jen některé antikvariáty ji mají. Takže jinak, když se dál náš posluchač Tomáš pokračuje. Jinak, když se podíváte na Český statistický úřad, udávají za minulý rok počet na úmrtí s covidem číslo 10 500. Ne jak dezinformátoři ze Seznamu, kde stále straší z 30 000 mrtvých v každém druhém článku. Ještě jednou moc děkuji za vaši práci povolebního pořadu. Samozřejmě naše rodina kroužkuje 4. A ještě Tomáš se podepsal z Vředu republiky. To já nevymyslel, to je vaše licence z nějakého předvolebního pořadu. Takže ano, já jsem tady prohlásil jednou, že Praha je Vřed republiky, protože je specifická. Ta se naprosto, ale to není můj výmysl, to jsou statistiky. Při posledních asi 5, 6 volbách do sněmovny měla Praha naprosto jiné výsledky než zbytek republiky, než venkov. Trochu se k Praze přibližovalo Brno. Takže dvě největší města v republice, v podstatě tam ty voliči hlasují naprosto jinak než lidé z venkova. No, protože oni jsou odtrženi od toho venkovského života spjatého s přírodou. Tak tady aspoň vidíme, že fakt o tom, že se zamýšlelo zlikvidovat lidstvo, je starý už pěkně dlouho, protože ten nový světový řád tady působí už strašně dlouho a nijak se tím netají. A začalo to, prosím vás, v okolo roku 65, to bylo v době druhého vatikánského koncilu, kde se to ty teze nového světového řádu dostaly i do katolické církve. Tak, to bylo jenom k tomu, co jsme tady si povídali. A já tady mám ještě jeden. Tady nám píše to na nějakém webu. To je ten doktor Sean Brooks, PhD z Oxfordu, varuje na své přednášce, že by se lidé neměli nechat očkovat tím mRNA vakcínou. Tak je to docela starší video, už asi 2-3 měsíce, ale v podstatě tam píší o jedné věci, že lidé, kteří se, ten doktor Sean Brooks, tak ten z Oxfordu, tam uvádí, že lidé, kteří si nechají píchnout mRNA vakcínu, takže budou dřív, o hodně dřív umírat. Je to tady rozepsané, zase na to není čas, ale opravdu tohleto hodně vědců říká, že se v podstatě... A teďka další věc. Podívejte se, kolik starších lidí zemřelo po očkování. U nás se ty statistiky takhle nevedou.
ale zase jsou to konspirační teorie lidí, kteří to sledují nebo to nějak vyzkoumali, píší, že když se nechají očkovat lidi starší a staří, tak brzo umřou. A jako důvod uvádějí domov důchodců ve Vrchlabí, kde v té první vlně se nechali dvakrát Pfizerem oočkovat důchodci a polovina z nich zemřela, další třetina z nich, z té druhé poloviny, tak třetina, měla velmi těžký průběh covidu a byli oočkovaní. A ti, kteří se odmítli oočkovat, tak drželi tu distanc, tedy se s nimi nestýkali, ale tam nezemřel nikdo. A nikdo ho nedostal. Takže to se tam uvádělo, jestli je to pravda, nevím. Ale psali to i vrchlabský tisk nějaký. Tak tady mi píše Jan Skalický a to je další svinstvo, které tady musím říct. Možná, že jste sledovali, bylo to i na Parlamentních listech, byl tam a bylo to i v televizi, myslím někde, tak tam byl, prosím vás, člověk, ten spin doktor, který jmenoval se Horák, který dělal volební kampaň Pirátům v roce 2017. A ten, to bylo prima na primě CNN, to bylo, takže tam mluvil o tom, myslím, že se jmenuje Horák, že se musí důchodci oočkovat a že on by pozastavil důchodcům, kteří se nechtějí nechat oočkovat, pozastavil by jim vyplácení důchodu a zase by je nechal očkovat, jmenuje se Jakub Horák a je to politický marketér, to znamená, že on dělá zase teďka Pirátům tu. A on, že by vyplácení těch důchodů dal zase, rozeběhl teda to vyplácení důchodů, až by se ti důchodci nechali dvakrát oočkovat mRNA vakcínou. Vážení přátelé, toto, to je marketer, to podle něj se řídili Piráti v té kampani a asi jim dělal tu kampani teď a je velice nepovedená. Protože ztrácejí, no bojí by nestráceli, když se přiznali, co všechno by na nás chystali. Tak tohleto, to už je opravdu fašismus. To už není vůbec nic jiného než fašismus a ten člověk by měl být před soudním tribunálem. Nevím, jestli na něj někdo dá to. A teďka další věc je ještě, řekl, jak motivovat neočkované důchodce proti COVID-19, který jsou takzvané rizikové skupině, stopl bych jim penzi, tu by si mohli vybrat, až vakcinaci podstoupí. Takže je to marketingový expert Jakub Horák. A kolikrát taky říkáte, proč říkám u Německa fašismus, nebo když to bylo nacismus. Není to pravda, vážení. V Německu byl fašismus a navíc i nacismus. Fašismus znamená, že se spojí, fasces je svazek, že se spojí vládnoucí vrstva a neomezeně vládne. To je fašismus. A to se stalo v Německu díky Adolfu Hitlerovi. A nacismus je, že se nadřazuje jedna rasa nad druhé. To byly ty němečtí Übermensch, nadlidé, a především Slované byli podlidé. A ještě jedna věc. Tady se hovoří celkem oprávněně o židovském holokaustu. Já jsem četl knížku, jmenuje se to Tatér. A já dostal jsem ji od dcery k Vánocům. A je to knížka, která je teďka nově napsaná, napsala to australská novinářka, která se osobou, byl to původem Čech, který žil v Austrálii,
a ten to prožil, ten příběh. On tetoval ty lidi v Osvětimi na ty ruce. A byl to Žid a přežil jenom díky tomu, že ho jeho rodiče Židé nenechali obřezat. A on tam píše, zaprvé jak to poznávali, že jakmile zatkli jakéhokoliv chlapa podezřením na to, že to je Žid, tak ho musel si stíknout kalhoty a oni mu prohlíželi, jestli je obřezaný nebo není. Ti, kdo byli obřezaní, tak to bylo jasný, no a on obřezaný nebyl a tvrdil, že Žid není, a tak to přežil. A ten, co tam psal, co se dělo za strašné věci, co se dělo ale i, protože utek, on to přežil a utek, protože žil s tou, on se tam zamiloval a přežila to i ta jeho milá, utekli do Izraele v době, kdy tam ještě drželi v Palestíně nadvládu, to se teprve Izrael jakoby bojoval o svoji, o své uznání, a vládli tam Angličané a on se dostal z německého koncentráku po válce do anglického koncentráku v Palestíně s naprosto stejnými podmínkami. Když jsem tu knižku čet, tak mi šel mráz po zádech a opravdu to bylo něco strašného, takže holokaust byla hrozná věc. Ale podle všech pramenů se uvádí, že holokaust, zaprvé to nebyl vůbec terminus technicus známý ve válce nebo po válce. To se teprve vytvořilo až hodně později po válce. A za druhé je uváděno, že Němci vybili na 6 milionů Židů. Jenomže on ten holokaust na Židy nebyl jediným. Oni daleko víc vybili Slovanům, protože oni nenáviděli Židy stejně jako Slovany a já bych řekl, že nenáviděli Slovany ještě víc. Takže těch Slovanů oni vybili na 30 milionů lidí. Včetně, tedy vemte si, že jenom v malém protektorátu Bement und Mähren bez Slovenska zahynulo během těch 6 let okupace 360 tisíc lidí a dalších 21 tisíc lidí zemřelo do jednoho roka po osvobození Rudou armádou po konci války na následky věznění gestapa a koncentračních táborů. Takže celkem 381 tisíc lidí nepřežilo řádění, 6leté řádění fašistických Němců tady u nás v republice. Takže to jenom, že ten přirovnání a tenhle ten Jakub Horák se chová přesně tak, jak se chovali ty Němci v tom, v té Osvětimi a Mannhausenu a všude, že tam slíkali chlapům kalhoty, aby zjistili, jestli jsou obřezaní. A tady u důchodců být pán Jakub Horák zjišťoval jejich zdravotní stav a očkování patří do, v podstatě do lékařského tajemství, takže on by to zjišťoval a těm, kteří se nenechali ty důchodci očkovat, by zarazil důchody, na které mají ze zákona právo. No, prosím vás a znova opakuju, tenhle ten pan Horák dělá, to mi napsal Honza Skalický, bezpečnostní tým, a tady mi k tomu píše, na toto exprese by se nemělo ve vysílání zapomenout. Ani na politické subjekty, které mu nechávají vydělat, ale lze očekávat, že by tyto subjekty v případě volebního vítězství mohly realizovat jeho plán a la Mengele, píše bezpečnostní expert Jan Skalický. A je tam odkaz právě, ještě tam píše, připomínám, že důchod je nároková sociální dávka a jako takový je vyplácen i osobám ve výkonu trestu odnětí svobody bez ohledu na to, co spáchali. A on by to lidem, kteří jenom do sebe nechtějí nacpat mRNA vakcínu, on by to zastavil. A je naprostou pravdu má Honza Skalický, když tvrdí, že kdyby Piráti vyhráli, tak by toto
mohli realizovat. Stejně to, jak by zdražili ty daně z nemovitostí, že by v podstatě tím vyřešili bytový problém, protože ti starší, hlavně my důchodci, by jsme ty z těch důchodů, ty daně z nemovitostí, které jsme si postavili před 40 lety, ze zdaněných vydělaných peněz, tak bychom ty daně neuplatili. Takže toto je potřeba mít na mysli. Tak a ještě se vrátím k jednomu, k tomu, o tom, co jsem nedopověděl, já se omlouvám. Chce to ještě jednu věc, uvědomit si, že lidi, kteří volí malé byť vlastenecké strany, tak v podstatě seberou možnost SPD, aby byla skutečně tím nepominutelným faktorem ve sněmovně, a pokud by dali dohromady Piráti a ten Pirátostan a ta spolu 101, tak by toto, co tady píše tenhle ten, to je exprase Horák, erzprase, tak to by třeba mohli realizovat, protože já už těm Pirátům nevěřím ani slovo, no taky vznikli na popud Sereše a mají vedoucího muslima. Tak. Teďka ještě nakonec přečtu, zase mě požádal byzantští biskupové, abych přečetl teď na závěr první hodiny našeho povídání, abych přečetl jejich dopis otevřený. Biskupský katolický patriarchát. Zastavte zneuctění památky svaté Ludmily propagátorem islamizace, sodomie a experimentální vakcinace arciheretikem Schönbornem. Arciheretik Bergoglio posílá do Česka kompromitovanou osobu svého stoupence kardinála Schönborna. Každý upřímný křesťan i občan Česka musí protestovat proti tomuto posklenění památky tisícího stého výročí mučednické smrti svaté Ludmily člověkem, který zradil Krista, šlape po božích přikázáních a slouží systému likvidace nejen křesťanství, ale i lidstva. Svatá Ludmila přijala pravověrné učení, ne učení a praxi, které zavádí vídeňský kardinál ke zničení víry a národa. Kdyby žila, výrazně by odmítla se s tímto arciheretikem vůbec setkat. V současné době pseudopapež Bergoglio vehementně prosazuje, navzdory všem špičkovým odborníkům ve virologii, nebezpečnou mRNA vakcinaci. Je veřejně známou věcí, že Schönborn zřídil v katedrále svatého Štěpána ve Vídni vakcinační centrum právě pro tuto experimentální vakcinaci. Je veřejně známou věcí, že Schönborn zřídil vakcinaci. Toto je zločin a zneužití církve k propagaci do nebe volajícího hříchu proti pátému přikázání. Pozvat tohoto člověka a prokazovat mu úctu jako nejvýznamnější osobnosti celé slavnosti je hrubé podvádění věřících a klerikální manipulování národem. Schönborn má vnést do české církve i do českého národa takového ducha, jakého reprezentuje, tedy ducha islamizace, sodomie, modlářství i experimentální vakcinace. Toto je pravý cíl této ďábelsky promyšlené návštěvy, kterou Bergoglio 21. srpna oznámil a neočekávaně vnutil českému národu. Bergoliánská sekta, která okupuje v dnešní době Vatikán, se stává pro národy trojským koněm k dovršení jejich sebelikvidačního procesu. Dne 12.9. má Bergoglio osobně navštívit Maďarsko, ačkoliv hrubě urazil premiéra i celý národ a do dneška se neomluvil. Přesto se do Maďarska drze vnutil skrze takzvanou církevní slavnost. Stačí několik hodin jeho přítomnosti a církevní i mainstreamová média roztočí duchovní tornádo.
zamlčí všechny zločiny Bergoglia a podají ho jako svědce, neli přímo spasitele lidstva. Další hrubá manipulace, rouhání Bohu a výsměch pravdě. Od 12. do 15. 9. se Bergoglio tlačí i na Slovensko. Tento člověk prosazuje islamizaci i sodomii, za níž Bible hrozí časným a věčným ohněm. Zároveň prosazuje modlářství s démonem Pačamamou a tím ruší první a největší přikázání. Za tyto arcihereze se vyloučil z církve a nikdo ho nesmí poslouchat ani se mu podřizovat, pokud nechce, aby ho zasáhla infekce prokletí, které je na Bergogliovi. Papežský úřad tento náboženský podvodník okupuje nezákonně a do Česka posílá člověka stejného rangu, aby přinesl nepožehnání, ale duchovní prokletí, chaos a sebezničení. Česká biskupská konference hrubě zanedbala a dodnes nekonala adekvátní pokání za to, že se nepostavila proti do nebe volající urážce našeho pána a spasitele v brněnském divadle v roce 2018. Rovněž Česká biskupská konference nekonala pokání za velké pohoršení, které dala církvi i národu maskovou komedii na svatováclavské pouti ve Staré Boleslavi. Nyní Bůh dává novou šanci k pokání. Zodpovědnost za jejíž využití dopadá především na arcibiskupa Jana Graubnera, předsedu České biskupské konference. Ten je povinen napsat veřejné oznámení do Vatikánu, že Česká církev odmítá na jubilejním výročí mučednické smrti svaté Ludmily přítomnost kompromitované osoby, kterou je kardinál Schönborn. Pokud předseda ČBK tuto svou povinnost zanedbá a vnucenou návštěvu neodmítne, prozradí tím svou vnitřní jednotu s Jidášem Schönbornem jak v heretické víře, tak i v jeho deviantní morálce. Pokud předseda ČBK napíše veřejný dopis s odmítnutím a přesto arciheretik Schönborn do Česka přijede, pak je povinností biskupů veřejně ho napomenout a nedovolit mu žádné veřejné vystoupení. Je známo, že už příští měsíc, to je v říjnu, Bergoglio začíná dvouletý synodální proces, který má být ukončen likvidací instituce papežství. Na co čekat? Ať čeští biskupové vyjdou na vlastní synodální cestu už touto slavností svaté Ludmily. Počátečním gestem bude radikální odmítnutí Schönborna. Bylo by na místě pozvat už do Staré Boleslavy 28.9. bývalého nuncia v USA, arcibiskupa C.M. Vigána, popřípadě i v jeho nepřítomnosti ho veřejně vyznat jako pravověrného a právoplatného nástupce apoštola Petra. Započetím této vlastní synodální cesty se Česko stane vzorem obrody pro celou katolickou církev a pomůže zachránit také instituci papežství. Bergoglio papežství totálně zohyzdil, zneužil ke škodě církve i národů a nyní ho už etapovitě likviduje. Čechové, kteří jsou v srdci Evropy, ať ukáží po příkladu mnohých křesťanských i národních hrdinů svou statečnost. Kéž český svatý Prokop udeří svou berlou ve třelce, který na statky víry sáhnout chce, jak zpíváme v písni. Ať jako exorcista par excellence rovněž vyžene i všechny démony, kteří usilují o zničení českého národa. Svatá Ludmilo, patronko české země, oroduj za nás. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu a biskupové sekretáři Metoděj a Timotej. Tak to byl dopis, který jsem slíbil, že přečtu tady, protože opravdu katolická církev se podílí nejen na covidovém šílenství a nucení věřících, aby si vzali mRNA vakcíny. A já jsem se někde dočetl, že to skutečná vakcína není. No tak ono, taky podívejme se na případ Izraele, ale nejenom Izraele, ale Spojené státy. Další veliká vlna, Spojené státy měly taky velkou proočkovanost a je tam velikánská vlna
že ten covid dostávají lidé se dvěma dávkami Pfizeru. Tak co to je za vakcínu? A tohle to prosazuje i papež, nebo pseudopapež Bergoglio. A navíc papež, který na Velikonoce myje nohy muslimovi, se zpronevěřil všemu, čemu učí katolická křesťanská církev. Tak, vážení přátelé, já znova jsem celou první hodinu propovídal, ale měl jsem toho docela dost na srdci, takže já se teď podívám jenom na, do té 8. hodiny na SMS-ku nějakou a pak se k tomu budu věnovat víc a potom už budem i volat. Vy jste mě tady už někdo volal, ale když hovořím, tak já ten telefon nevidím a stejně bych úplně nemohl vzít, protože jsem měl na mysli to, co jsem chtěl říct. Tak tady první SMS-ka. Prosím vás, jsem po mrtvici, neumím tak nic dělat, ale v příčovek si vzal pán Kop za adresu na pořad místo stání na reklamu. Můžete mi zavolat, nevidím a jiné věci, Hájková. Pan Kobza, adresu já, paní Hájková, jestli nás posloucháte, tak já o tom nic nevím, takže já, i kdybych vám teďka zavolal na to číslo, které je tady uvedené, tak vám nic nového neřeknu, protože já o tom nic nevím. Já se můžu spojit s Jiřím Kobzou a zeptám se ho na to. To je jediné, co můžu udělat. Tak. A ještě jednu vemu, ještě jednu, ale už nevemu, nechám si na to. Na potom máme 20. hodinu, pustíme si tady nějakou muziku a ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou, budeme probírat další vaše připomínky, SMSky a bude již zapnutý telefon na telefonování. Do té doby jsem ho nezapínal, ale ve 8:45 už bude. Takže se budu těšit ve 8:45. Zase naslyšenou. A máme po přestávce a já jsem znova tady a zapínám náš redakční telefon. Ještě jednu věc bych vám chtěl říct. Ozval se nám náš přítel ze Slovenska, který nám nabízí do pořadu slovenské politiky, známé politiky, ale já jsem přesvědčen o jedné věci, že my jsme za prvé české rádio a za druhé teďka máme před zlomovými volbami, takže do voleb určitě ty nabízené slovenské osobnosti brát nebudu. Nevylučuju, že po volbách, až uvidíme, jak to dopadne, takže se s nimi spojím a budou moct vystoupit tady u nás. Ale teď dávám přednost lidem, českým politikům, vlastencům, abychom podpořili to vlastenecké mínění u nás v republice, protože já předpokládám, že všichni víme, jak důležité ty volby jsou. Takže to jsem chtěl říct ještě jenom na závěr, že teď do voleb určitě nebudu se domlouvat s žádnými slovenskými hosty. Tak vám tady další SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale. Co říkáte na to, že Talibán zve Německo na návštěvu a žádá o humanitární pomoc a stavbu infrastruktury? Nebude to pěstování si hada na prsou? Píše Pavel Masák z Chebu. Ano, oni dokonce pozvali představitele Talibánu, dokonce pozvali Angelu Merkelovou do Afghánistánu a měli by zájem o tom spolupracovat. A já to nevidím dobře, protože, co si budeme povídat, všechny ukazatelé z minulých let hovoří zcela jasně o tom, že afgánští migranti patřili mezi nejagresivnější, nejnebezpečnější a už teď Němci sami přiznali, že z těch asi 5,5 tisíce lidí, které evakuovali z Afghánistánu, tak jenom ty, které detekovali, tak tam mají asi 20 až 30 lidí, kteří jsou prokazatelně džihadisti a prokazatelně lidi, kteří tam nemají co dělat. A mnoho z nich bylo i předtím vyhoštěno a deportováno zpátky. Takže já si myslím, že to není dobrý nápad a jsem přesvědčen o tom, že Angela Merkelová na tu pozvání nebude reflektovat. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer.
Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Taky zdravím. Zdravím. A chtěl jsem jenom reagovat tam na ten o tom, o toho, ohledně toho volného bloku, ale ještě chci poděkovat za perfektní týden, co bude naplánovaný, a hlavně tento týden se nevyspí na Martina Klade jako vždycky, ale strašně mě potěšilo, že Karel Janko se vrací na svobodné radio, takže se super perfektní ve středu. No, Karel Janko se nevrací, Karel Janko měl zdravotní problémy, byl na operaci. No, právě, no, že to snad dobře dopadlo, takže dobře. Jako tam bude, tak. Takže jsem spokojený, ale ohledně toho volného bloku, že by si měli všichni uvědomit, jako niby ti sympatizanti toho volného bloku, že vlastně nemá žádnou minulost, tento nemá žádnou historii, ten volný blok, na rozdíl od SPD, který Okamura 8 roků v politice nebo 7, nikdy nezradil, a ten Pacholek volný po dvou letech skolaboroval. A chce zvědavě, jestli se nedostanou. Změním svůj názor, řeknu, dobře, jsem se mýlil, ale jestli povolnák se nedostanu do voleb a bude vykřikovat a bude tak aktivní na těch demonstracích i 2 roky po volbách, tak řeknu, no, myslel to vážně. Ale nevěřím, že jak se nedostanu do voleb, za 2 roky po ním, že nebude vůbec, že se na to vykašle. No, já mám informaci přímo, pane Bohdane, já mám informaci, už jsem to tady jednou říkal přímo, z příznivců volného bloku a dokonce z toho jejich dost vysokého managementu, že oni ani nepočítají, že se dostanou do parlamentu. To byl podnikatelský projekt na peníze a oni mají v plánu, aspoň tak to říkala paní Wolfová, že pokud získají ty minimálně 1,5%, dostanou nějaký ty peníze, takže si to rozdělí a volný blok zase uspí. Jo, takže se ztratí. Je to v podstatě podvod na ty lidi. A všichni, kteří věří jenom takovým výkřikům, tak ti by se měli podívat na to, co dělal ve sněmovně. A on ten člověk, vůbec nikdo se s ním nebaví na ty jeho výpady, které tam jsou, tak nikdo nereaguje, protože to tam je takovej. On tam už kolaboroval. Ani ne, po roce. A po roce už to bylo dokonce, tak už nevím, jak to přes tak letí ten čas, že to... No, ale tak jsem chtěl říct, že vlastně žádná minulost za ním není, jako jo, a teďka se, on teďka ví, že končí, tak chce aspoň ten příspěvek a jako se dělá. Když se nedostanou, tak se omluvím všem vězníců volného bloku, toho volí, když bude 2 roky vyřvávat po náměstích a bude bojovat proti tomu, bo ten covid ještě to bude, nás to bude táhnout, jestli tež volby špatně dopadnou, tak to nás tady ještě 3-4 roky nás budou tady dusit tím. No víte, on se tam nedostane určitě. A pane Bohdane, já vám dám písemně, že už to dělat nebude, protože teďka všechny ty cesty na ty meetingy, co jezdí, tak jezdí za všech za peníze daňových poplatníků, že si to nechává proplácet v rámci politické činnosti poslaneckého mandátu. A pokud se nedostane do voleb, tak by si to musel platit ze svýho a jemu se jedná jen a jen o peníze. Celý ten rozkol vznikl zhruba rok před evropskými volbami, protože on chtěl být na jedničce kandidátky do evropských voleb a vedení SPD mu řeklo v žádném případě, že tam bude Ivan David. Jo? No a jakmile tohle to řekli, a to ten nám šel jenom proto, že tam je trojnásobný plat než v naší sněmovně. A jakmile ho mu to teda neudělali, neposlechli ho, tak se snažil rozbít SPD stejně, jako to udělal s Úsvitem Marek Černoch. Ano. Naštěstí se to nepodařilo. Budu končit, protože další určitě možná budu čekat, ale já chcem ještě poslední věc, strašně vychvalit dneska pěveckou vložku Ivana Votavy v Monitoru. Že ho asi do Slavíka by ho přihlásil. Byl fantastický dneska. Takže víte, že vás poslouchám jak odpoledne, jak přijdu ze směny, nebo jak podsměně, tak vždycky mám pošlené svoje radio se non-stop. Takže. A perfektní ty prezenti. Teďka jsem už jsem u 7. dílu, když se po zpátku tu jedu, ale perfektně to máte zpracované, takže zase klobouček a perfektní zpracování. Děkuju, ono budu vás podporovat. Ten cyklus je dlouhý. No jasně, ale dneska se vrátí a říkám, že byl utržený ze řetězu. Měl tady soused tam přes plot, že to jsem tak říkám, taky jeden
Jako jsem říkal, že je dobrý typek a říkal, tak jsem ho tak vychválil, ale pak, pak byl výborný, jako, jako umí to znát takovou nasadskou perfektní, které byste tam všichni chtěli, takže budu dobrou noc a budu se těšit na celý den. Mějte se. Díky, naschle. Tak já mám další SMS-ku. Dobrý večer. K osobnosti Jeana Paula Belmonta známe ho zejména rolemi chlapíku bojujících za spravedlnost, pro které jsem ho měl rád a které mi jako mladíkovi pomáhali najít smysl právě pro tu spravedlnost. Ale také rolemi komediálními bych doporučil těm, kteří by film neznali, méně známou, ale životní, jen co se to... dramatickou roli ve skvělém snímku Bídníci 20. století, inspirovaného Igovými bídníky a zasazeného do druhé světové války, píše Jirka z Pardubic. Tak abych se, já už jsem tady říkal, že i já jsem měl moc rád Belmonta, stejně jako Alena Delona a z amerického Steve'a McQueena, ale tenhle ten, taky jsem občas na něj šel do kina. A pak jsem se, když jsem měl čas, tak jsem se díval na televizi, když tam dávali nějaký film s Belmondem. Ale tyhle ty bídníky z druhé světové války jsem neviděl, abych se přiznal. Asi to televizi nedávali, nebo mi to uniklo, nebo jsem někde byl. Zkrátka jsem, neznám to. Já se podívám, jestli to někde se dá dohledat na internetu, ten film. Ale neznám to, pane Jirko. Ale fakt je ten, že i mě Belmondo opravdu připomínal člověka, který se snažil, buď teda ty komediální role, ten byl úžasný tam, mi se strašně líbilo Zvíře a Pezva Finta, no a potom ty jeho policajti a zkrátka měl jsem ho rád. Tak podíváme se na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, mohu se vás zeptat, koho bude mít SPD po volbách ve sněmovně za spojence, když se tam další vlastenecké strany nedostanou? Děkuji, Michal 62. Opravdu se tam vlastenecké strany nedostanou. Já jsem o tom přesvědčen, protože tady skutečně vlasteneckých stran tady je velmi málo, protože na každé z té, na mnoha z těch vlasteneckých stranách lze najít postranní úmysly a jdou do voleb většinou s vidinou 1,5%, protože oni vědí, že se tam nedostanou. A SPD by potřebovalo, a teďka řeknu ne kvalifikovaný odhad, ale moje přání, potřebovali by aspoň 20% hlasů. Protože v případě, kdyby dostali 20% hlasů, tak by to bylo asi 45 nebo 47 poslanců. A potom, pokud by se nespojili všichni ostatní proti SPD, což nepředpokládám, tak nepředpokládám to z jednoho prostého důvodu, protože SPD nevyhraje volby. Tak bez nich by se z jedné i z druhé strany koalice nesestavila, protože na jedné straně bude stát Andrej Babiš, který bude chtít být znovu prezidentem, pardon, premiérem, zatím jenom premiérem, a na druhé straně tam budou hlavně Fiala a Bartoš, který už se cítí jako premiéři taky. Tak pokud by tam těch 20% bylo, tak by Babiš měl velmi, ale velmi zjednodušenou roli. Já předpokládám, že to Babiš vyhraje, protože dneska jsem, ne dneska, ale v posledních dnech, když byly ty poslední předvolební odhady, tak jsem četl, že už Babiš má zase přes 30%, asi 30,4 nebo tak nějak. Takže bez SPD by se těžko ta koalice dávala dohromady. Samozřejmě paní Pekarová Adamová, myslím, že se jmenuje Markéta, tak ta už se cítí být ve vládě, stejně jako pan Michálek z Pirátů se cítí být ministrem spravedlnosti, aby dámy a pánové z Pirátostanu a Spolu, aby nakonec nesplakali nad výdělkem. Potěšující zpráva je, že v každých těch agenturách, které jsou zveřejňovány ty průzkumy, tak Piráti ztrácejí. Oni totiž ve své nabubřelosti a namyšlenosti a politické neskušenosti, protože oni totiž ničemu nerozumějí, tak tam dali pár takových nástřelů, co by chtěli dělat.
No a většina lidí z toho byla v hrůze a většina hlavně lidí starších, kteří mají nějaké nemovitosti, takže ty by o ně přišli a o to je přesně ten důvod, proč to taky říkali. No, aby by vyřešili bytovou krizi, no, protože by ty lidi museli ty nemovitosti prodávat, protože by neuplatili ty šílené daně z nemovitostí, které oni chtějí zavést. Takže s kým by se dal dohromady SPD? Jediný partner, s kterým by se mohli dát dohromady, a jsem přesvědčený, že by to mohlo fungovat, je ANO. Protože nepředpokládám, že se dostanou do sněmovní lidovci, socaní, ČSSD, a počítám, že když se tam vůbec dostane KSČM, tak bude mít tak málo poslanců, že se na žádnou koalici nebudou moc dostat. Tak jediná taková reálná možnost potom by byla, aby měli 101 a více hlasů s Andrejem Babišem, a bylo by to to nejlepší, co by nás mohlo potkat, protože jak znám Tomia, jak znám ostatní lidi z vedení SPD, tak by si prosazovali svůj program v tom, té koaliční smlouvě a ve vládním programu z maximální míře. Samozřejmě by tam musela být nějaké ústupky, protože je jasné, protože nevyhrajou volby, ale nevidím, že by se ani o tom Tomio nikdy nehovořil, že by se eventuálně spojilo s PD, třeba se ODS-kou nebo s Pirátama, to už vůbec ne. Takže opravdu jediný, kdo připadá v úvahu, je Andrej Babiš. Ten už teďka vede více jak půl roku jednání s ODS, protože on ví, že pokud by se měl spojit s SPD, tak by mu Angela nadávala, jenomže Angela už končí, už je tam další nějaký kandidát na kancléře, mezi námi prý je velice neschopný a lidi ho nemají rádi, takže by se dokonce mohlo změnit názor, tak já jsem přesvědčený o tom totiž, že okamžitě po volbách se ty koalice spolu rozpadnou a oni to taky říkali, že se to rozpadne. No samozřejmě, že jim jde o prachy. Kdyby tam byla koalice i po volbách, tedy ODS, TOP 09 a KDU ČSL, tak v první řadě by se tam topka vůbec nedostala. No a oni si okamžitě rozdělejí tu svoji koalici, aby si mohli založit kluby. Tam je podmínka asi 7 poslanců. Já nevím, jestli opravdu těch 7 poslanců z TOP 09 se tam dostane, protože se bude kroužkovat, ale je to o to, aby si všichni udělali svý kluby, předsedy, to znamená všechny výhody a další peníze, peníze, peníze. A to též je u Pirátů a STANu. Ty se taky okamžitě rozdělej a vůbec nevylučuju ani to, že nakonec tyhle ty strany v té sněmovně půjdou proti sobě. Protože uvědomte si jednu věc. Ono se tomu, já nejsem věřící, ale v Biblii je hrozně moc pravdy. Já jsem si Biblii neprostudoval, ale pročetl jenom. A tam se píše o tom, že se kupčíci v chrámu hádali o peníze jako psi se rvali o kost hozenou do kostela. A to je přesně to, co já očekávám. Tou kostí budou ty funkce, ty peníze, a že se tyhle ty strany po volbách mezi sebou rozhádají. Oni už se hádají i teď. STAN už řekl, prohlásil někdo ze STANu, že jim Piráti v podstatě škodějí, a přitom bez Pirátů by STAN se tam taky těžko dostal. V Praze je velká averze vůči paní Pekarové jako lídrini toho uskupení Spolu, a už jsem dostal informace od ODS, od členů ODSky, že mezi sebou píšou, kroužkujte ODSáky, ať tu Pekarovou vykroužkujou. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Ale za tu otázku, já jsem přesvědčený o tom,
že jediná funkční koalice, která by mohla vydržet celku v pohodě, a bylo by to pro nás asi to nejlepší, by byla koalice ANO a SPD, a ve volbách by měly dostat tyto strany tolik mandátů, aby v podstatě lehce tu koalici 101 a víc udělali. A nikdo z žádných vlasteneckých stran nemá šanci se tam dostat. Ale znova říkám, oni jsou ty strany pseudovlastenecké ve velké většině. Jsou tam také strany, které opravdu to myslí vlastenecky dobře, ale jsou marginální, takže šanci nemají. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Doktorka Peková kandiduje za švýcarskou demokracii. Není to náhodou tříštění hlasů? První půlku se neměl možnost poslouchat, pokud jste o tom náhodou povídal. Marek od Pardubek. Pane Marku, povídal, je to tříštění hlasů. Je to tříštění hlasů a paní Peková ani nepočítá, že se tam dostane, ale ona na tu kandidaturu za švýcarskou demokracii, mimochodem řečeno, já jsem o tomto hnutí švýcarská demokracie jsem se dozvěděl až teprve s kandidaturou nebo s volebním lídrem tohoto uskupení paní doktorkou Pekovou. Jinak jsem před ní vůbec nevěděl. A paní Peková taky ani nepředpokládá, že se tam dostanou. Nicméně považovala za povinnost, když byla oslovená, tak do toho jít, aby se tady něco začalo měnit k lepšímu. Je to tříštění hlasu. Ale víte, ono to je u všech těch malých stran, to tříštění hlasu. Vemte si i ty hlasy, já už jsem o tom několikrát hovořil. A znova to musím říct. V roce 2017 tyhle ty strany, malé strany, které se nedostaly do sněmovny, tak při součtu všech hlasů to činilo 7%. 7% veškerých odevzdaných hlasů. A to je velká síla. A takhle se ty hlasy, těch 7%, podle tehdejší Dontovy metody, rozdělilo, že největší díl, asi 70% těch propadlých hlasů a tím pádem i mandátů, ono se to přepočítává na mandáty, takže těch nejvíc mandátů dostalo ANO. Podle té nové metody, kterou teďka přijali, protože tam Rychetský hodil ty vidle už probíhající kampaně jenom proto, aby poškodil ANO, to si musíme říct na rovinu, protože ANO by zase dostalo nejvíc, tak podle této metody při stejném výsledku by ANO nedostalo 9 mandátů navíc, ale jenom asi 3 nebo 4. A tak se to odstupňovává. Takže kdyby volby dopadly pro SPD stejně, tak by SPD dostalo 1 mandát navíc, stejně tak, jako dostalo podle Dontovy metody v minulých volbách. Pokud by získalo víc, tak by získalo víc mandátů. Ale jak říkám, je to tříštění hlasů a je mi to líto. A nejhorší na tom je, že opravdu se na tom tříštění hlasů podílí i strany, kterých jsem si docela vážil, a jejich předsedové, kterých jsem si taky vážil, a kteří neodolali a přesto to tříštění hlasů podpořili. A to je na tom to nejsmutnější. Jaký pak můžeme být vlastenci, když se nedokážeme lidi, a předsedové stran jsou taky jenom lidi, když se nedokážeme přenést přes to svoje ego. Pak to dopadá tak, že se nám tyhleti piráti a topáci a ODSáci smějou. A to, co dokázala ODSka, to všichni víme. A to, co dělají piráti, tak podívejte se na Prahu. Byl víc než rok covid. Drželi nás doma, jak ve vězení. Po Praze nejezdil skoro nic. Ale nic se nezavíralo. Nic se neopravovalo. Jakmile se covid, teda ten pandemický stav a ten lockdown skončil, tak se začalo dělat na neskutečné množství míst v Praze a zavírají se ulice. Mně to připadá, že to ten hřib dělá schválně. A takhle by to vládli piráti i v celém státě. Já když tam vládla paní
primátorka Knáčová, tak jsem si říkal, že to je neštěstí, že snad horší primátor v Praze být nemůže. Mýlil jsem se. Hřib je ještě horší. Tak jdeme dál. Dobrý den. Vládu bude skládat Babiš, ODS, Šlachta za podpory KSČM. Šlachta dostane ministerstvo vnitra, ODS dostane ministerstvo spravedlnosti a Babiš finance. SPD bohužel zas ostrouhá, ale budu je volit. Ale ani mě nevadí Volný, ačkoliv znám váš názor. Ale myslím si, že mají právo fungovat alespoň jako pidi strana. Uvidíme po volbách, jestli Volný bude stále budovat stranu. To se teprve ukáže. Nesoudím. Dopředu, píše Jiří. Tak, pane Jiří, já ten váš názor asi budu muset předat profesorovi politologie Oskaru Krejčímu, aby si poopravil svý názory, protože vy jste lepší politolog než on. A vy to vidíte jasně. Tak já jsem totiž přesvědčený o tom, že se tam Šlachta nedostane. Šlachtu je to policejní strana. Vedení jsou samí bývalí policajti, kteří tam se chtějí dostat právě, aby si vyřídili účty s těmi, kdo je vystřídal na těch vysokých postech. To je strana, která tam hodlá dělat vendetu. A to si musí lidi uvědomit. Druhá věc je přísaha Šlachtova je mimořádně nadsazovaná proto, aby oblbla masy a lidi si říkali, hele, on tam přece se tam dostane, tak já mu to hodím. Takhle podobně, když si byla nadsazovaná Unie svobody, jestli si to pamatujete, a taky, že dostanou 20-18%. A tehdy dostali s bídou 7%, asi 6,9%, a za 4 roky se nad nima zavřela voda. Takže já jsem přesvědčený o tom, že Šlachta se tam nedostane s přísahou, protože věřím, že český člověk má rozum a nebude pouštět do sněmovny bývalý vysoký policajty. A ve vedení Šlachtovy přísahy je asi 6 lidí, všechno to jsou vysocí policajti. A nejvíc směšný je Šlachta sám, jak říká, že teď bude bojovat proti korupci. Byl řadu let byl v čele úřadu pro odhalování organizovaného zločinu. A co za celou tu řadu let udělal? Zjistil, že paní Naďová dostávala za 100 000 kabelky. A zjistil, že manipulovala dokonce i vojenskou rozvědkou, aby hlídala nebo šmírovala manželku svého milence Nečase. To je jediná věc, která se mu za celá ta léta podařilo udělat. Jinak vůbec nic. Podívejme se na kauzu Rittig. Ten se nám směje. Podívejme se na kauzu Opencard. Předražená, několikanásobně překnržená blanka. Proč pan Šlachta, když to byl syndrom organizovaného zločinu, bílých límečků, proč nefungoval, proč něco neodhalil? Ne, on dostal zadání, prosím pěkně, že musí padnout Nečasova vláda a tak si vymyslel, ona teda ta Naďová byla pěkná mrcha, co si budeme povídat, a toho Nečase si omotal kolem prstu, no a tak se na ní soustředil a Nečasova vláda padla. Pravý důvod, proč Nečasova vláda padla, vůbec nebyla paní Naďová, která dřela jako kůň podle Nečase. No, tak záleží na tom, kde, v kolik hodin a na jakém místě a v jaký poloze tam mohla dřít jako kůň. Ale hlavním důvodem bylo, že Nečas byl tehdy v Rusku, dostal od Rosatomu a konzorcia česko-ruského návrhy na dostavbu Temelína, protože by ten běžel tender na dostavbu dalších dvou bloků Temelína. A Nečas byl tak naivní, že prohlásil, že když si porovnal nabídku Westinghouse, která tehdy už byla ta firma před kolapsem, nakonec zkrachovala ta firma, koupili ji Kanaďani, ale to je jenom zástěrka. Mezi námi ty Westinghouse teďka mají nějaký Arabové, myslím, že Saudská Arabie.
ale je tam značka Kanady, to aby nepůsobila tak podivně. A stavěla jednu jadernou elektrárnu ve Spojených státech takovým způsobem, že už to je asi 4 nebo 5 let po termínu a furt to není dodělaný. A nakonec ten stát americký, teďka nevím, jestli to je Kalifornie, možná, že nějaké jiný stát, že od toho odstoupili, protože by to nikdy nebude dostavený. Oni to zkrátka neumějí. A Nečas, když viděl, hlavně se mu líbily offsetové programy, to znamená ty doplňující programy, které počítali s českými firmami a s českými lidmi, tak prohlásil, že ten návrh, no ten tender toho Rosatomu je nejlepší. A to se v Langley neodpouští. A podívejme se, kam si jezdil pro notičky pan Šlachta se svojí partnerkou paní Bradáčovou. No, každoročně jezdí na školení do Langley, do Spojených států. A já jsem přesvědčen o tom, že lidi mají paměť. Tehdy se to psalo i v mainstreamu, že tam jezdí. Teď se to samozřejmě neobjeví. A vím o tom, že je velice prosazovaná přísaha, ale stejně tak jako v případě prezidenta Zemana, tak i v případě těchto voleb já věřím, že český národ není ovčí, že má selský rozum a že policajty, proradné policajty, volit nebude. A teda dále tam píšete KSČM. KSČM, já se domnívám, že KSČS se tam dostane, ale těsně přes 5% bude mít. Takže bude mít, já nevím, nějakých 7-8 poslanců. A to je tak malé číslo, že na nějakou koalici by jim to nedalo. A navíc, jak jsem se dneska dočetl, tak na listopad Filip ohlásil, že udělá volební schůzi konečně a že chystá, že to slíbil rodině, že se chystá odejít z politiky. A jestliže v těch volbách on ohlásí odchod, tak jsem přesvědčený, že toho předsedu se stane, KSČM se stane Josef Skála. A i kdyby Josef Skála se nedostal z nevolitelného místa v Praze do sněmovny, jako předseda by to přece jenom ovlivňoval, takže by to KSČM se chovalo naprosto jinak, než se chovalo za Filipa teď, když podporovalo Babiše. Tak, další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, pane Kapole, tady Michal Střebíče. Darím. Slyšíte mě, jo? Ano, ano. Na dálnici, tak jo, jo. A já jenom bych chtěl takovou poznámku, já vlastně teďka poslouchám, neslyšel jsem první hodinu a mluvíte strašně zajímavě, ale docela bych nesouhlasil s tím, jak říkáte o tom tříštění. Já si myslím, už tam někdo aj vzpomínal, že každá ta strana má právo na to jít sama, jo. Já vím, jak to myslíte, naprosto vás chápu, ale zase na druhou stranu jako nutit ty strany, aby se vzdali úplně v podstatě své existence ve prospěch SPD, s kterým třeba nesouhlasí, tak to je prostě takové jako nereálné, no. Ale já třeba, co se týče toho volného bloku, tak on bere Tomiovi hlasy jenom skrz jednu věc, skrz to, že ten volný je prostě víc razantnější na téma COVID. Já ať poslouchám Tomia, minulý týden jsem neposlouchal, teda týden, tak 10 dní jsem nesledoval, že dělám na baráku, jo, ale jak poslouchám Tomia, nebo pana Foldinu prostě, jo, tak nikdo se vůči tomu COVIDu nestaví tak striktně. A já si myslím, že kdyby ten Tomio, nebo to celkově strana SPD se stavila striktněji k tomu COVIDu a říkala, že to tady je fakt jako podvod, nebo aspoň prostě, že jo, že třeba vzala aj do ruky ten Great Reset a prostě to nějak rozvedli. Já vím, že asi mají svázané ruce, že by možná se jim vysmáli nebo něco a začali ho zesměšňovat, je to možné. Ale prostě nejde razantně na téma COVID. Pane Michale, no? Zadržte. Vy jste říkal, že jste neposlouchal. Kdybyste měl čas a poslouchal jste ve čtvrtek Tomia, tak byste věděl, že zatímco pan Volný řve po náměstích, jak jsou ty děti chudáci kvůli tomu covidu,
Tak no? SPD a konkrétně Tomio Okamura, celý SPD, podalo žalobu na ministerstvo zdravotnictví k nejvyššímu správnímu soudu ve zrychleném jednání, žádosti o zrychlené jednání na to, že nutí děti, segregují děti ve škole a ty neočkované, že nutí, říkám, být oddělené a nosit roušky a ty ostatní ne. Takže zatímco ten pan Volný jenom řve, tak SPD koná. Jako jo, jo, no to jsem neslyšel, to máte pravdu, jako tak to je super, to je jako bomba, ale stejně si myslím, že tam chybí trošku ta razance, takový větší tah na branku. A to samé třeba i jako, že on zvedá ty uprchlíky, to je fajn, protože teď bude ten Afghánistán docela na ruku, lidi z toho asi budou mít strach, že ty masy se budou valit. Ale třeba dejme tomu i tu zahraniční politiku, že se jako nestaví, že vlastně tady se jde proti Rusku, jo, a podobně. A z toho budeme mít my všichni škodu, že jo, drahé energie a podobně, jo, že třeba tady toto jsem taky neslyšel. Opět jste neposlouchal. Víte? Tak, to jsem mluvil. Tak v tom případě tady zahlucuju eter, ale jako říkám, já mám dojem dlouhodobý, že by měl být Tomio razantnější, jako nebát se. No. Tak já vám to řeknu úplně tak, jak to je. Já jsem se o tom s Tomiem bavil několikrát soukromně. No. Tomiovi se z 19 poslanci podařilo jako jediné opoziční straně prosadit hodně návrhů zákonů pro lidi. A je to proto, že nedělají konfrontační politiku. Kdyby dělali konfrontační politiku jako pan Volný, tak sice budou lidi tleskat, jak ten jim to dal, ale jinak to bude všechno, co by dokázal. Já si myslím, že umění politika, o politice říkal už Niccolò Machiavelli, že je to umění možného. A umění možného je z 19 poslanci prosadit několik velmi důležitých a pro lidi dobrých zákonů, než vykřikovat a být razantní, protože by se s ním nikdo nebavil. Tam, když začne mluvit Volný a mluví třeba docela rozumně, tak ti poslanci odcházejí, protože oni ho ignorují. A vy chcete, aby SPD takhle ignorovala sněmovna? Já nemyslím tak vulgárně, jenom trošku razantní. On je razantní, ale kultivovaně. Kultivovaně. Opakovaně tvrdil ve čtvrtek tady. SPD není protiruský, ani proti proruský, ani protiamerický, ani proamerický. Je protiunijní, to ano, ale jinak je pročeský. A chce, aby se dělala politika, obchodní politika se všemi státy, s Ruskem i se Spojenými státy Evropskou unii. A já si myslím, říká to naprosto otevřeně. Naprosto otevřeně tady prohlásil, že Evropská unie je zabiják evropských států na to, že to je zločinecká organizace a čím dřív vypadneme, tím líp. Ale neřve a nevulgárně se nechová, chová se diplomaticky, ale jinak ta razance tam je, ale kultivovaná. A o tom ta politika je, pane Michale. Jo, jako to je pravda, no, tak přece jenom oni jsou zkušenější politikové než já, takže já jsem jenom řekl takový svůj dojem a to je budu přesně, velice rád, když se budu mylit. No. To je přesně ono. Ta politika se musí pečlivě sledovat, jo, protože ono se to nikde, ten mainstream to úplně ututlá, takže se to neví. Ten Volný je vidět, on zvyřvává na náměstích, jo, ale přitom on tam podal jeden návrh za celý 4 roky, jeden jediný návrh změnu zákona a sněmovna mu to ani nenechala přečíst a zároveň mu to zamítla, protože to podal on. No a do této role se SPD dostat nechce a nemůže, protože má našlápnuto na dobrý volební výsledek a pokud by opravdu byl ten výsledek výborný a muselo by se s ním počítat do vlády, no tak by pro nás udělal mnohem a mnohem záslužnější práci, než kdyby razantně vykřikoval a v podstatě si znepřátelil všechny ostatní strany, že by měl nulovou vyjednávací pozici, tak jako má Volný. Jo, řekl jsi to hezky, to mi dává velký smysl, no, tady to, co jste řekl. Tak doufáme, že to takhle bude a že to dopadne dobře. No. Tak to je, tak jo, díky, pane Michale.
Jo, jo, ty přeju pěkný večer. Taky, naschle. Tak tady ještě se vrátím k panu Jiřímu. Já jsem přesvědčený, že pan Volný se do Sněmovny nedostane. Byl jsem přesvědčen dlouho, že nedostane ani 1,5%. Dneska už vidím, že opravdu se mu podařilo zblbnout velký počet lidí, že těch 1,5%, možná 2% dostane a tím si splní ten svůj cíl, že vydělá peníze. A já si myslím, že tím, jak vypadne ze sněmovny, tak úplně Volný blok skončí. Protože pane Jiří a všichni ostatní, Volný blok založila Jana Wolfová v roce 2011. Jestli pak jste o něm někdy slyšel? Já ne, ale byl založen v roce 2011 paní Janou Wolfovou. A teď, když tam byl čirou náhodou stejný poslanec stejného jména, no tak toho využila. Protože má čuch na vydělávání prachy ze státního rozpočtu. A tak do toho šla. Ale pan Volný vůbec není ten, který by řídil chod Volného bloku. Tam je paní Wolfová, protože to je její Volný blok. Ne pana Volného. Ten tam dělá jenom užitečného maňáska, žvautům tlásnou troubu a doufá, že dostanou ty peníze a on taky něco vydělá. Takhle to je. Tak já se omlouvám, že jsem nevzal telefon teďka. Tak. No a že by Šlachta dostanou. Ano, Šlachta doufá, on ministra vnitra samozřejmě, aby se pomstil všem těm, kteří ho připravili o dobrý kšefty tam. Tak teď je mu ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Já bych jenom chtěl říct tady posluchač Honza z Havlíčkova Brodu. Já bych chtěl jenom reagovat na toho pána, co teď volal, že necítí tu razanci od SPD. No právě, ano. A já všechno to, co mu tam jako tomu pánovi chybělo, já jsem to všechno od Tomia slyšel a jenom tady na Svobodném rádiu a on to o tom všem mluvil. Ano. Ale přece nebude do zblbnutím vomílat, jak je Rusko chudák a tak, jako on se k tomu vyjádří, ale ten program má prostě široký a jako přece třeba ten Volný, tak jasně, že se to lidem o tom covidu, že bojuje za covid, protože o tom melduje pořád a má jenom to jedno téma. Tak. A roušky a tak, jako to tam má to mil, taky dát někomu flákanec a rozmlátit tam stolek, aby... Ano, to by se jim líbilo. Víte, ještě podle politologů, který se tím zabývají z profese, a bavil jsem se o tom se svým přítelem, kamarádem, profesorem na vysoké škole, který to dneska vyučuje, Oskarem Krejčím, tak politici typu pana Volného oslovují takové ty voliče hospodské, kteří všechno řeší ránou pěstí anebo židlí, místo slovních argumentací. Takové lidi on oslovuje. Těm se to líbí. Ale oni nejsou schopni nic jiného pochopit, než ten covid, který nám všem leží v žaludku. No a ten Volný toho využil. Kdyby nebylo covidu, nebylo by Volného. Jako a ono, i ta vlastenecká, ono se furt říká spojit se vlastenci a takhle, ale ono, jako být vlastenec, ono to je taky široký pojem. Protože jako každý to vidí jinak a jo. Ano, je to tak. Nikde na světě, v žádné době se lidi proti establishmentu, kteří bojovali proti establishmentu, nikdy nedokázali spojit. Nikdy ne. To už bylo, jestli se pamatujete, pak se to taky stalo, že někoho vzali a 20krát ho píchli dýkama každý jednu ránu, jako Gaia Julia Cezara. Ale pak se rozhádali zase mezi sebou. Takže od historie nikdy se nedají dohromady tyhle opoziční strany, protože, jak se správně řekl, každá to vidí ze svého úhlu pohledu a každá chce trochu něco jiného. A málo kdo z těch vůdců těch malých stran dokáže být taková osobnost a potlačit to své ego a říct, mě nemusí nikdo znát, my nepůjdeme do voleb a budeme volit jedinou stranu,
která má šanci a dobrou šanci se tam dostat. To, že to je SPD, o to je to pro mě lepší, protože já ten jejich program znám dobře a líbí se mi, abych ho podepsal. A já znám jenom dvě strany, které dřív chodili do voleb a nepůjdou. A je to Česká strana národně socialistická 2005, předseda je Karel Janko, který nejdou do voleb, v roce 2017 šli, teď nejdou do voleb a budou podporovat SPD. A pak je to národní prosperita, předseda je Zbyněk Štěpán, kteří také do voleb šli a teď už nepůjdou do voleb. A jejich členové dostali taky pár hlasů, podpoří přesně tu jedinou stranu, která má šanci se tam dostat, a to je SPD. Tito pánové, jak Karel Janko, tak Zbyněk Štěpán, mají moji úctu, protože jsou rozumní. To mě právě mrzí i na panu Vandosovi, toho jsem měl taky vždycky za hodně jako chytrýho člověka, i když jako ta dělnická strana, on si to taky udělal sám, jako já jsem jezdil i na nějaký demonstrace s nima a jak si jako v té nálepce přišel a jako on tomu asi to ono, ale to je jedno. Prostě dopadlo to tak. A já si myslím, že ty volby prostě stejně, jako, ať se nikdo moc netěší, že se jako něco, i kdyby SPD měla 20%, tak stejně si nikdo nepůjde. A... Takhle, kdyby měla 20%, tak už by si někdo musel jít, bez ní by totiž neudělali koalici. No, oni by se spojili i nemožný. Tam mě třeba fascinuje, jak se můžou spojit Starostové s Pirátama. Přitom jako Starostové, jestli to vůbec má s tím Starostovským. Nemá. Už skoro vůbec ne. Já jsem jako vždycky starosta, který má na starosti město a měl by se starat o nějaký jeho rozkvět, a ty Piráti to jsou spíš takový ty paraziti toho města. Je to paradox. Je to paradox. Aspoň vidíte, jak ta politika, jaká je svinstvo. Tak jo, hlejte, máme 9 hodin, já budu muset končit. No, mějte se. Hezděte. Taky díky. Naschle. Tak vážení přátelé, protože už na mě čeká studio Kalich, tak já se omlouvám, že jsem ostatním SMS-kám neodpověděl. Já se budu snažit odpovědět potom třeba od tou SMS-kou, ale teď už musím předávat studio Kalich, jenom si dáme písničku a předám vysílání. Ivan Votava se už na vás těší. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Přeji vám dobrou noc a jenom připomínám, že zítra od 17 hodin jako úterý je další část knihy kolektivu autorů Nemrzačte naši historii. No a od 19 hodin tady bude jako každé druhé úterý Martin Koller. Dobrou noc.